A zmáčkneš to velké, jo? Tady ten? Jo, jak řekne teď, tak to zmáčkneš. Běžíme? Hoši, a pokud nenasadím ale savicu, pro savice, tak žádám starostu, aby mě vyloučil, že jsou Ne, ne. Jak je to na světě? Asi jo, ale Vemeš si to doma a budeš trénovat. my s Karlem si vezme Že? savicu koš. Pomůžeš tatovi? Káč. Jo. Stejně mu bolí záda. Ne, jo. Teď jsem to vyhodil, ty vole. Spadla. Třeba spadla. A částu se omlouvám, nemám přilbu. Nesmí spadlo přilbák? To jsou ty vole zásadní. Ano. Zerát tam s tím praporkem, ty vole, pokud se to nepovede, jako jebnu to savicou po hlavě, vole. Tenkrát byli na to okresě, píče, já jsem vyběhl. Já mu říkám, nemám koš, a vytaň, říkám, nemám mračnou, ale vytaň, no daj, Very pozor, já budu natáčet, jo? Byl jsem na Lavčáka. Jo, no potom. Byl jsem na Lavčáka, utekl jsem. Já to Doběhl zvěstím. jsem, vole, a zapomněl jsem si, že pro něco tak. Vyběhl jsem s hadnicou. Čas byl skvělej, ale... Šel s bečkem? Si to ne... Stepové? To bylo vole? 41,80. Já ji to potom spočítám na to, co vyplat? Kolik to bylo? Tady tak znovu. Dobře. Zase překlikneme a dáme tam fotky. Tak budu to stát jako kot. A nebo? 41,80.